Druhá sloka. Je to dlouhý tady ta písnička. Poznáš podle toho, když jako... Já už si spíš myslím, že to ani nepoznám jako. No ne, musíš dobrá podle textu, protože je jasný, že... BAM! Teď jsi vzala vlastně toho svýho milýho, ta slečna, je to voláce, jo? BAM! Teď možná... BAM! Když tam dochází nějaká... ...nerozla! Vami jste byla potona! Vápení byla potona! Vami byla... A jede vlastně jako do toho znovu restaurace. Jo, se snaží vysvětlit, že... VAN! No, je to prostě do života. VAN! Nevím, co vám povídat. VAN! Ale to je jako Forrest Gump a tak jsem běžel, tyhle. VAN! VAN! Krásně, že se to dal takhle. VAN! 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 Já myslím, že to... VAN! Ano. A jedeme dál, takže tohle je návaznost na druhou píseň, ano, a budeme poslouchat další. Ano, další slova. Ne, že bych to znal, ale dokážu to docela dost odhadnout. Máš to jo, hlídáš to. A to hlídám naprosto. Čím po něm stávám, bych se možná dolů, co trošku ho dáš. Máro? No, takže teď jsme dojeli. Každopádně... Dobrý to bylo. Takže tohle byla naprosto jedinečná píseň. Interpretovaná tady tím člověkem, jmenuje se Marek Musil. A jo, pozor, to jsou závěrečné fanfáry tohleto. Každopádně formu tyhle tý muziky absolutně nemůžeme posuzovat mezi profesionály, když se snažil nějakou dobu být profesionál, zjistil, že to opravdu nejde, že... Na zdraví, Máro. Zvuku jede. Na zdraví. Máro, čau, na zdraví. Na zdraví. Můžu udělat pou. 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 Já mu vypnu ten klíček tady ten. To je Duracell. Už se blbě vyndává. Máro! Máro! Máro!